Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, vítá vás Svítek na Svobodném vysílači. Máme kousek po 19. hodině, jsme tu zpátky s našimi pravidelnými programy. Ať nás posloucháte na streamu Svobodného vysílače, anebo na kanále youtube.com/radio-sv/studio-tapin-radio, v přímém přenosu, v živém přenosu, anebo záznamu, archivním záznamu, to nevadí. Vítám vás tu a přejeme vám hezký večer. Většině české veřejnosti možná uniklo, že se v polovině září 2020 uskutečnil sled největších globalizovaných elit na happeningu pořádaného Rockefellerovou nadací. Kdo nesledoval, neuvěří. Sešli se tu ti největší globalisté, jako bývalý prezident Světové banky, člen Obamovy administrativy spolupracující s nadací Melindy a Billa Gatesových, anebo neoliberální předsedkyně americké sněmovny reprezentantů. Všichni tu diskutovali o represích a restrikcích, které je třeba zavést pro takzvaný boj s COVID-19. Více trasování obyvatel, více testování, více očkování, více karantén. Takový turbo Bilderberg a trilaterálové dohromady. Globalisté se ve skutečnosti chtějí pochlubit exkluzivními vědomostmi a informacemi a když se veřejnost příliš nedívá, mezi sebou se vyžvaní téměř všechno, co se kuchtí v globalizované kuchyni. Je třeba změnit koncept z takzvaného Homeland Security, neboli vnitřní bezpečnost od 11. září 2001, na nový typ Biosecurity, agenda kolem COVID-19. Hrozba z 11. září totiž už nefunguje a globalisté nám proto představují nový koncept neviditelného nepřítele, jinou security, která vystrašením a rozeštváním stáda znovu zabere a zafunguje. Pojďme se ponořit do temného myšlení zákulisních globalistů, abychom zjistili, co je jejich mokrým sněním a jak chtějí nepozorovaně uchopit moc. Konspirace nebo realita? Posuďme sami z jejich projevů, ze kterých nám bude běhat mráz po zádech. Podíváme se ale také třeba na Amazon, Amazon. Do jeho správní rady totiž nově jmenovali generály Kate Alexandra. Jde o bývalého ředitele Národní bezpečnostní agentury NSA, která za šéfování Alexandra vybudovala masivní sledovací systém po 11. září. Tento systém odhalil Edward Snowden a náhle se architekt tohoto programu Alexandr ocitá na palubě Amazonu. Podíváme se také na další přístroj Amazonu, takzvaný Body Scanning Fitness Tracker, který umí detekovat emoce v lidském hlase, ale nejen to. A já už tady vítám u nás Láďu z Kanady po delší době. Láďu, vítej, ahoj. Zdravím Vítku, zdravím posluchače. Ty jsi se, Láďo, účastnil, i když virtuálně, samozřejmě to znamená poslechem, osobně si ten happening vůbec nenaštívil, co bys tam taky dělal, že jo. Ale ty jsi se účastnil virtuálně takového zajímavého happeningu, pořádaného Rockefellerovou nadací, Rockefeller Foundation. Možná ale úplně na začátku si prozraďme, co to bylo za ten happening. Dobře, tak happeningu jsem se zúčastnit nemohl, happening byl virtuální a pozvala mě Madla a Nancy, to si dělám srandu samozřejmě, ale byla tam, organizovala to Nancy Pelosi, což je speaker z americké vlády, byla tam Madla Albrightovic. Moment, Nancy Pelosiová je předsedkyně dolní komory amerického kongresu. Tak, znamená nejvlivnější demokratka v podstatě, dá jasně, se říct. Jasně, liberál, jasně. No. Pak tam byl doktor, nevím, jak se přesně říká to jeho jméno, ale je to Jim Yong Kim, doktor, který byl prezidentem Světové banky. Pak jsme tam měli pana nějakého Rajiv Shah, o kterém jsem teda, musím upřímně říct, vůbec nevěděl. Zjistil jsem, že je to prezident Rockefellerovy nadace. Je to Ind. Zhodou okolností oba dva, jak ten doktor Jim Kim, tak ten onen Ind Shah, tak jsou oba dva, mám tušení, rodiče emigrantů, kteří přišli, jejich rodiče přišli do Ameriky, oni v Americe, myslím, vyrůstali, mám takové tušení. U toho Kim asi nejsem jistý, ale u toho Shaha jsem si jistý. No, my si ty lidi postupně probereme, co všechno oni říkali, ale na tom happeningu Rockefellerovy nadace tedy vystoupila třeba Nancy Pelosiová, kterou jsme zmínili,
což je předsedkyně dolní komory amerického kongresu, znamená sněmovny reprezentantů, což už samo o sobě je evidentní, když nejvyšší představitelka nebo jedna z nejvyšších představitelek takzvaně nezávislého amerického kongresu se účastní happeningu Rockefellerovy nadace, tak to je vidět, do jakého pelotonu ona vlastně spadá. Ale vystoupil tu třeba i prezident Rockefellerovy nadace, kterého si zmínil, bývalý člen Obamovy administrativy, taky on byl, který se také připojil k nadaci Billa a Melindy Gatesových. Co je to za osobu tedy, ten Shah Int? Tak předně bych chtěl ještě předeslat na to, na co si narazil, že je to Rockefellerova nadace. A ono je jedno, jaká to je nadace, i kdyby to byla Fordova nebo Carnegieho nebo podobně. Já si nevzpomínám, že by někdo volil někdy pro Rockefellerovu nadaci ve volbách. A taktéž si nevzpomínám, že by některý z politiků před volbama říkal, volte pro mě, já budu spolupracovat s Rockefellerovou nadací, s Gatesovou nadací, s Fordovou nadací, s Carnegieho nadací a budu poslouchat jejich ředitele, jejich experty a budu s nima debatovat o naší budoucnosti a tak dále. Vůbec si na to nespomínám, že by se někdy něco takového dělo. A takže z jakého... Prostě dobře jsem na to hleděl, jak na zjevení, dá se říct částečně. Jo? My se to totiž... Když říkám, že mě pozvali, oni mě nepozvali, ale já mám na Facebooku... Sleduju prostě všechny tyto nadace a všechny tyto lidi a vyskočila mi pozvánka na live stream, na přímý jakoby přenos právě z oné Rockefellerovy nadace, právě proto jsem se na to díval. Mm-hmm. A když jsem viděl ty hosty, tak jsem se zarazil a říkal jsem si, co se tady děje, že? To byli ti největší globalisté v podstatě, ty hosty. Ano, ano, ano. A v podstatě to, o čem tam mluvili lidé, kteří tady jsou, byl tam ještě mimo jiné zpěvák Bono, že jo, protože se tam jednalo o Afriku a Bono je takový strašně se stará o Afriku. Skoro bych řekl, že pro něho taky asi někdo musel zřejmě ve volbách hlasovat. Myslím, kdo ví, jestli kandidují za Ameriku nebo za Afriku. Člověk neví, no, potom takové vlastně oni kandidovali. Za celý svět a za nás všechny. V tajných volbách. Takže to bylo velice, velice zajímavé. Já jsem se, jak říkám, o tom prezidentovi Rockefellerovi nadace jsem vůbec nevěděl, o onom Shahovi, takže jsem se na něho podíval, na jeho biografii a zjistil jsem, že onen kluk v podstatě po škole nějak šel dohromady s nadací Billa a Melindy Gatesových někde v roce 2001. No a poté se dostal okolo roku, mám tušení, 2010 se dostal do Obamovy administrativy a měl na starosti takzvaný USAID. Ano, takže vystřídal tam, mám takové tušení, Afričana dalšího. Včera jsem se zrovna na to díval, ale jakož mám krátkou paměť, tak už jsem to zapomněl. Ale vystřídal tam, mám tušení, dalšího Afričana, který byl před ním. A nevím, jestli se nejednalo o Lenarda, Alfonso Lenard, mám takové tušení, který byl ambasádorem v Tanzánii předtím. Měl ho tam dostat do Obama. Tady tohoto člověka tam dostal Obama do té administrativy na ten USAID. No, takže s nadacem Billa a Melindy Gatesových se dostal do americké vlády, měl na starosti USAID, staral se o Afriku hodně, o rozvoj Afriky, o pomoc Africe a podobně, no a potom vlastně v roce 2000 jsem tam byl, mám tušení 5 let, od 2010 do 2015, pokud se nepletu, a poté byl v podstatě jakoby zvolen nebo najmut jako prezident Rockefellerovy nadace. Celý ten takzvaný happening byl v podstatě o dvou věcech. Pomoc Africe a boj proti viru. Ten, kdo by nikdy nic nevěděl o Africe a o finanční pomoci Africe, tak by si řekl, že na Afriku celou dobu všichni kašlali, no a nyní se všichni probudili a zjistili, že v Africe je strašná chudoba a je třeba Africe pomoct.
ve velkém. To znamená, že onen prezident Rockefellerovy nadace popisoval, jak je strašná chudoba v Africe, Bono tam taky plakal, že jo, nemají tam vodu a tak dále. Prostě a dobře, Afrika je úplně v háji a je třeba se prostě pozastavit nad tím a začít ve velkém Africe pomáhat, začít tam posílat peníze, začít tam posílat nějakou pomoc pořádnou a tak dále a tak dále. Nevím teda, kde chodily ty peníze za těch několik dekád posledních, že mě tam asi nedošly podle nich, ale prostě a dobře, prý je teď třeba začít. A každopádně je to naše vina, to je samozřejmě, to musíme dodat, že to je naše vina. No tak to, jako všechno. O tom, to už nemusíme zdůrazňovat. Doktor Kim, onen zubař, který byl Zubař, který byl prezidentem Světové banky, mimo jiné na tu pozici ho dotlačil taky Obama, ano. A v té době já jsem zrovna si toho tenkrát všiml, bylo okolo toho ve světě financí hodně křiku, protože tento člověk neměl absolutně žádné zkušenosti s nějakýma financema, natož aby byl prezidentem Světové banky. Takže to byl trochu vtip, no ale tento člověk začal vykládat o tom, že se máme podívat na Čínu, jak úspěšná je Čína, jak úspěšně zvedli z chudoby většinu svého obyvatelstva nebo velké procento svého obyvatelstva. V čemž má pravdu? Za posledních několik let, nebo dá se říct 10, možná necelých 20 let, Čína abnormálně zvedla životní úroveň svých obyvatel. To je pravda. Rozdělí se ve velkém, to je pravda. Ale co tím chtěl doktor Kim říct? Chtěl tím říct, že se má veškerá výroba světová přesunout teď do Afriky a že se má stát Afrika největším znečišťovatelem na světě, protože to pozvedlo Čínu. Přesně tohle pozvedlo Čínu. Díky tomu Čína mohla zvednout životní úroveň svých nejchudších obyvatel, protože se celá výroba světová přesunula do Číny a protože se Čína stala největším znečišťovatelem na světě, v podstatě dá se říct. Chtěl říct doktor Kim, že teďka bude všechno made in Tanzanie a Uganda a já nevím co všechno. Bude se přesunovat výroba do Afriky. No a poté se ujala slova Madla Albrightovic a samozřejmě přitakávala a začala tam popisovat své dětství v Evropě, kdy utíkala před nacisty s rodinou a jak to tam bylo prostě v té Evropě tedy hrozné, rozbité všechno a tak dále, no a že vlastně Evropu zachránil Marshallův plán a že potřebujeme takovýto Marshallův plán pro Afriku. A všichni souhlasně pokyvovali a prostě a dobře měli pronášeli další a další řeči, že ano, něco takového jako ten Marshallův plán bychom opravdu potřebovali pro Afriku. Tudíž zhrnuto celé ty jejich debaty směrem o Africe prostě a dobře, o Afriku se nikdo nestaral, akorát jsme již dímali, lidé jsou tam v hrozných situacích a je třeba začít něco dělat, je třeba tam investovat, posílat peníze a prostě a dobře pozvednout Afriku na úroveň aspoň nějakou vyšší. To je ale zajímavé, ne, že bych si o těch globalistech dělal nějakou pozitivní představu o tom, jak oni to myslí s námi všemi dobře, dobře se celou planetou a s naší civilizací euroamerickou, tedy potažmo civilizací, ale mě tak napadá možná, jestli oni to právě s tou Afrikou nemyslí tak, že do ní chtějí investovat peníze, aby tam nějakým způsobem nastartovali ekonomický růst civilizace, do infrastrukturu, školy, nemocnice, silnice, úřady a tak dále, prostě aby tam byly pracovní místa, pracovní příležitosti, pracovní trh a tak dále, aby ti migranté masově neutíkali právě do té Evropy. Tak jestli právě oni to nemyslí, tak to dopředu. Myslíš, že tam něco je, nebo mají nějaké jiné úmysly s tou Afrikou? Mám o tom velké pochybnosti. Mám tušení, že tady se jedná o to samé, o co se jednalo v minulosti za posledních 10-20 let, kdy v Africe začaly Spojené státy a firmy s nima spřízněné ztrácet půdu pod nohama. Začala tam ve velkém investovat Čína a prostě a dobře Afrika se začala k Americe chovat jakoby nepřátelsky spoustu o něch zemí. Poněvadž, o tom jsem už kdysi mluvil v jedné z našich předchozích relací, ve světě financí už se o tomto mluvilo dlouhou dobu,
africké země přestávaly spolupracovat, přestávaly mít zájem spolupracovat s americkými a spousty evropskými firmami, protože zvlášť americké firmy přišly, naslíbovaly, sebrali nerostné bohatství nebo cokoliv tam odtamtud potřebovali, zničili, splundrovali, nesplnili žádné sliby, nezaplatili a zmizeli. Navíc ještě, když nemohli něčeho dosáhnout, tak platili různé teroristy, různé bojůvky a tak dále, kdy se to tam potom mydlilo, mačetovalo mezi sebou, že jo? No, jasně. Nejlépe obě dvě strany. Zatímco Číňani přišli, naslibovali, podepsali, postavili, vybudovali, samozřejmě plundrovali taky za co nejméně peněz, ale zaplatili, ale po Číňanech jeden člověk, kterého jsem slyšel kdysi v rozhovoru, tak říkal, ono je to celkem jednoduché. Po Američanech bude spoušť, když nám odtáhnou a vyplundrujou nerostné bohatství, a po Číňanech budou školy, silnice, města, infrastruktura a peníze. Ano, ano. Takže na to se potom začala, na tom bylo pak vidět, že vlastně při nějaké příležitosti tam vtrhli Francouzi, myslím, že dvakrát nebo třikrát tam byli velice vyhraněné situace, kdy Francouzi a nevím, jestli i Britové nevtrhli do nějakých zemí, nesnažili se tam zachraňovat situaci. Američani jsou tam samozřejmě pořád. Takže tam se jedná, Afrika má strašně velké nerostné bohatství. A já mám velké pochyby o tom, že těmto lidem, o kterých mluvíme, jakýmkoliv způsobem záleží na nějakých obyvatelích nějaké země. Tady se jedná o zcela jiné zájmy, bych řekl, ale o jaké to nevím, to jsou akorát moje spekulace, všechno tady toto, protože tito lidé nezastupujou, dá se říct, že tito lidé zastupujou globalisty samozřejmě, že jo, takže by jim mohlo být jedno, jestli tam je Čína úspěšná v Africe, anebo jestli je tam Amerika, neřekl bych, že tito lidé zastupujou Ameriku, nicméně je třeba počítat s tím, že Amerika byla odjakživa využívána a v podstatě bych řekl, že byla i za tímto účelem ustavena, jako založena, že bude využívána jako teď nevím, jak se to řekne, muscleman, jako takový, ne bodyguard, nebo muscleman. Svalovec, takový svalovec. Texasem s tím kolťákem u pasu, který prostě tak bude ohražovat. Armáda takový a jejich armáda bude prostě vymáhat veškeré zájmy finančních skupin, které se do Ameriky přestěhovaly ze světa, že jo, Rockefellerové a tak dále, z různých končin světa, takže Amerika byla, si myslím, založena právě, a i bych řekl, že byl, já bych to tak řekl, že byla v podstatě založena na to, aby pomohla globalistům takzvaně, nebo těmto lidem, kteří se snaží dostat pod kontrolu celý svět. Jo? Takže ona je to takové dost. Teorie je spousta, je to takové složité, to člověk může chodit pořád dokola a zblbnout z toho. Víš, co mě právě napadlo ohledně té Afriky ještě, protože oni, jak Čína se zvedá, jak se tam zvedá životní úroveň, zvedají se nároky. A lidé toho chtějí pořád víc a víc, myslím tedy Číňané toho chtějí pořád víc a víc, chtějí vyšší platy, chtějí odbory, chtějí sociální zdravotní pojištění, prostě i ta pracovní, řekněme, morálka se tam zvedá, nároky, civilizace, automobilový průmysl, prostě všechno tam jde nahoru, všechno se samozřejmě zdražuje, mají větší nároky, tak oni globalisté hledají lacinější pracovní sílu a vedle té legalizace, plundrování toho nerostného bohatství, co hledají oni v té Africe, tak oni tam potřebují právě přesunout tu výrobu, aby tam zase našli znovu tu lacinou pracovní sílu, kterou oni teď ztratili v té Číně. To mě teda taky napadá, že by to mohlo být jeden z těch důvodů, proč oni to chtějí přesunout všechno do Afriky. Teoreticky by to důvod mohl být. Pravda je, že v Číně podle toho, co slyším opět ze světa financí a od lidí, protože znám spoustu lidí třeba z Číny a tak dále, nebo lidé, jednak Číňanů normálních a jednak lidí, kteří tam dělají biznis, třeba i cizinců, tak už spoustu let se přesunuje výroba ve velkém z Číny do jiných zemí, protože Čína už je dávno drahá. Ano. Před takovými nejméně 10 lety mi říkal jeden člověk z Hongkongu, on je sice Brit, ale bydlí v Hongkongu,
pracoval pro řekněme, pracoval pro britskou vládu a jeho manželka pracovala jako asistentka majitele nebo ředitele, dá se říct, obrovské firmy v Hongkongu, nebo mezinárodní firmy. Yeah. Takže měli přístup ke spoustě informací, co se týká ekonomie a tak dále, a on mi říkal už před, no bude to víc jak 10 let, on mi říkal, spousty výroby, oni když cestovali Asii, tak on říkal, můžeš vidět, jak ve Vietnamu rostou nové a nové komplexy, obrovské komplexy, říká, všechno je to Panasonic, Sony, všechny tyto značkové firmy, on říká, odsunujou se z Číny, protože Čína pro ně začala být drahá. A já jsem si tenkrát říkal, aha, tak to se Číně začne asi špatně dařit, z jakého důvodu Čína s tímhletím souhlasí. No a potom jsem vlastně jakoby slyšel dál, že v podstatě Čína se zaměřuje, Čína jakoby jde jiným směrem, není to čistě jenom výroba pro zbytek světa, jakoby levná manufaktura pro zbytek světa, ale prostě Čína si začala velice pečlivě manažovat svoje peníze, svoji výrobu, začali se dívat, už před 10 lety se začali dívat na svoje životní prostředí. Možná, že někteří posluchači budou vědět, že před lety a lety Čína začala odmítat lodě, kontejnerové lodě s odpadem, protože odpad z Ameriky, odpadky z Ameriky a ze spoustu jiných zemí se vozily do Číny, že jo, tam se to zahrabávalo a mělo se to jakože recyklovat, ale nic se nerecyklovalo a tak dále, a tak dále. Čína už se před mnoha lety se postavili a řekli nic, tady v Kanadě třeba vrátili před několika lety spoustu kontejnerových lodí, prostě je otočili a řekli jim, vemte si to, jako odvezte si to kam chcete, Čína je zavřena. Zdar. Takže podobného bylo s Tureckem v rámci Evropy, tak Evropská unie, to se taky málo ví, většinu odpadů vozila právě do Turecka. Turecko taky poslední dobou odmítá, oni tomu možná dělají také z politických důvodů, jak přitlačit Evropu, nebo třeba jak zvýšit náklady na to, aby v podstatě vykupovali ten odpad, tak aby zvýšili ty ceny výkupní za ten odpad a tak dále, to nevím. Ale prostě začali taky ve velkým odmítat odpad z Evropy, Turkové. No, ono právě v souvislosti s tím bylo řečeno, že Čína se zaměřuje sama na sebe, že tu světovou levnou manufakturu přestává potřebovat. Ano. A že v podstatě mi bylo řečeno a viděl jsem i fotky různé a videa a tak dále od těchto lidí, jak se tam rozrůstají města, co tam mají za infrastrukturu a tak dále. To jsou někdy věci, na které člověk hledí, věci budoucnosti. Něco podobného jako po mnoho let se děje v Jižní Koreji třeba, že? A tady mám taky pár známých Korejců, takže to jsou šílenosti, které oni tam kolikrát dělají. Takže Čína přestala jakoby v tak velkém ten svět potřebovat, takže to začalo vypadat, že ten svět až tak moc ke své existenci nepotřebuje. A v podstatě v ten samý čas začal, neřekl bych útok na dolar, ale začala takzvaná dedolarizace. To znamená, začalo se odpoutávat od výhradního obchodu v dolarech mezinárodního. Že jo, Rusko, Irán a tak dále začali podepisovat mezi sebou smlouvy s Čínou a s Indií, že se budou vyrovnávat své obchodní závazky v jiných měnách než v americkém dolaru a třeba i ve zlatě nebo v Evropě a podobně. A v podstatě toto je největší nebezpečí, nebo mělo by být největším nebezpečím pro americký dolar, nebo to bylo pokládáno za největší nebezpečí pro americký dolar, protože vlastně teoreticky tohle měl být důvod, proč se vrhli na, jeden z důvodů, proč se vrhli na Husajna v Iráku a jeden z velkých důvodů, proč se vrhli na Libii, že jo, protože ano. Tam Kadáfi už měl připravený, nebo nevím, jak dalece to měl připravené, onen africký dinár, že sjednocoval africké země dohromady do nějaké té africké kooperace, spolupráce a v podstatě Libie byla velice úspěšnou zemí, kde v podstatě někteří by řekli, že tam vládl socialismus, ale žádný socialismus to nebyl, ale
měl tam velice, velice, podle toho, co jsem slyšel, tak tam měl velice sofistikované ekonomické programy Kaddáfí. Jednak to bylo ještě podmíněné, podpořené tou ropou, kterou oni tam mají. Podobně jako Norsko třeba má ropu, takže si může dovolit spoustu věcí. To je další věc. To je další věc, ano, ano. Ohledně toho Norska, nevím, jestli jsme se o tom bavili, tady když si studoval ministr jejich, jak bych se to řekl, Minister of Resources. Nějaké zdroje, zřejmě přírodní. Minister zdrojů pravděpodobně. Takže jako mladý kluk, tak byl tady v Kanadě, chodil tady do školy, chtěl tady zůstat a nakonec v 70. letech se rozhodl, že Kanada nemá budoucnost a odstěhoval se. Bylo tom napsaná série článků, rozhovorů s ním, jeden kanadský novinář na něho přišel. A v těch článcích byly velmi, velmi zajímavé věci a tento kluk, vlastně tenkrát kluk, který tady byl v těch 70. letech, tak říkal, já jsem viděl, jak svět a Kanada nabírá špatný obrat v 70. letech. A to je, když se člověk nad tím pozastaví a uvědomí si, co se dělo na konci 60. a na začátku 70. let okolo celého světa. To byl moment, podle mě, kdy tito, ať si může říct neokonové, nebo globalisté, nebo kdokoliv jiné, to je jedno, začali přebírat moc, protože ono v těch 60. na konci 60. a na začátku 70. let se začaly dít šílené věci všude. Jak hnutí hippies, to nebylo náhodou, že toto hnutí začalo. Byly krize v různých zemích. V 70. letech Thatcherova s Reaganem prorazili. No. Že jo? Tady v Kanadě v 70. letech začali zvát Pierre Truda, který nakonec zaprodal Kanadu Mezinárodnímu měnovému fondu. Takže tohle všechno se dělo ve stejný čas a tady tento člověk z toho Norska, ten kluk to viděl a říkal, ne, tady není budoucnost, otočil se po škole a jel zpátky do Norska a vlastně popisoval potom, jak Norsko si vedlo hospodářství svoje, co se týká ropy, plynu, správnou cestou, kdy spoustu peněz zůstává státu, tak jako to třeba dělal Kaddáfí a ostatní. Akorát, že třeba Venezuela, že? Hugo Chávez v podstatě. Tak. Ale anebo třeba taková Chile teď bylo, nebo bude výročí převratu chilského, kdy Augusto Pinochet byl vlastně Američany tam nasazen a v podstatě jsem si všiml, že někteří lidé to jakoby oslavovali, že vyměnil Salvadora Allendeho, který byl socialista, bolševik a tak dále, a že za něho umírali lidi a že vlastně Pinochet to zachránil, no já jsem nevěřil vlastním očím to jsem četl. Nevím teda, odkud to přišlo, asi musela někdy probíhat nějaká silná propaganda na jakoby, která se zastávala Pinocheta, která poplývala Allendeho. Já mám totiž totálně jiné informace a jsou to informace v podstatě přímo od člověka, který se tímto zabýval, který se zabýval hospodářstvím v Chile během Allende, který, kdy vlastně tam v Chile byly od jak živa americké firmy a americké banky a tak dále a Chase Manhattan se pracovala v Chile. A tento člověk, který je můj vlastně jeden z nejoblíbenějších ekonomických profesorů, nějaký profesor Michael Hudson, který vlastně dělá i poradce spoustě vládám světovým, tak ten přímo pracoval, on říkal, že když ho přijali jako mladé ucho do Chase Manhattan, tak jeden z jeho prvních úkolů bylo pracovat na takzvané Chilenomics nebo Allendonomics, nebo jak tomu říkali, oni chtěli, prostě ta banka chtěla udělat průzkum, jak dalece jsou výhodné ekonomické nařízení onoho Allendeho, takže na tom pracovali, všechno tam vypadalo jakoby dobře, akorát, že on říkal, že Allende neměl ekonomické vzdělání a v některých věcech udělal chybu, no a začal šahat na majetky samozřejmě bohatých starých elit. V podstatě znárodňování, dá se říct, on říkal, že tím udělal chybu a tím vlastně si popudil proti sobě spoustu firem a tak dále. Ty tam byly, hlavně tam ve velkém měď se těžila. Měď byl vlastně nejhlavnější vývozní artikl Chile a americké firmy. On, jelikož nebyl ani politik, tak nevěděl, prostě měl spoustu takových nepolitických prohlášení, kdy vlastně americké firmy začaly mít strach, že začne spolupracovat s někým jiným. No a to v podstatě vedlo k tomu, že CIA se tam začala ve velkém angažovat a celé to v podstatě skončilo tím oním převratem, kdy
vlastně Augusto Pinochet byl dosazen jako vůdce oné země a začala jim tam vládnout vlastně přiletěli tam specialisté z Chicago School of Economics a spálili veškeré knihy ekonomie ve všech univerzitách v Chile, dovezli tam svoje správné knihy, správné ekonomie, no od té doby tam mají raj na zemi. Povídáme si s Láďou z kanadské britské Kolumbie o happeningu pořádaném Rockefellerovou nadací. A my se po písničce podíváme také na tento happening, ale trošku z jiného úhlu, protože kromě Afriky se tady přetřásalo velmi široce, velmi důkladně téma koronaviru, COVID-19, další represe, další restrikce. A ti globalisté opravdu, když ví, že se veřejnost příliš nedívá, jak si není to příliš medializované, tak oni vyžvaní skutečně všechno, co nás v nejbližší době čeká v budoucnosti, co se kuchtí v té globalizované globalistické kuchyni. Na to se podíváme po písničce. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače, hezký večer. Posloucháte Svobodný vysílač, máme po písničce, vítáme vás při poslechu Svobodného vysílače, to už jsem řekl. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, se mnou je tu Láďa z kanadské a britské Kolumbie. My si povídáme o happeningu pořádaném Rockefellerovou nadací, Rockefeller Foundation, kde vystoupili velcí vlivní globalisté a předestřeli tu jejich plány, vize toho, co se bude dít. A my jsme zmínili, že tady vystoupil doktor původem z Jižní Koreje, doktor Kim, nikoli Kim Jong-il ze Severní Koreje, opravdu se bavíme o Jižní Koreje, doktor Kim, který byl bývalým prezidentem Světové banky mimochodem. A to je také chuťovka. Jemu hrozně vadilo, že vlády nedělají dost, aby trasovali všechny lidi, kteří přešli do styku s nakaženými COVID-19. Proto se musí zesílit podle něj represe, aby se mohli sledovat všichni lidé. Člověku se z toho až zvedá žaludek a zároveň tě mrazí v zádech. Co tento bývalý šéf Světové banky pronesl, o čem hovořil v podstatě v rámci toho koronaviru? Protože to je hodně zajímavé, to bychom měli zmínit asi. Onen koronavirus s chudobou v Africe má spojení, protože podle tohoto happeningu v podstatě onen COVID-19 způsobil, že uvrhl mnoho lidí, kteří už byli v chudobě, do ještě větší chudoby a v podstatě tam zdůrazňovali, že, nebo hlavní motto toho happeningu bylo, že tento COVID-19 stlačil okolo 425 milionů lidí pod hranu, pod hranici chudoby, kde žijou za méně než $5 za den. Ano. To je zajímavé, my tady máme ekonomickou krizi, my tady škrtíme ekonomiku, my jsme tady zasekaní dluhy, neskutečnými dluhy, 500 miliardů korun v rámci příštího roku, rozpočtu na příští rok. Máme tady 750 miliard půjčku sekiru Evropské unie, tohle všechno, Spojené státy mají podobný balík. A oni pořád řeší tu Afriku, když v podstatě se musíme nejdřív my vypořádat s tím, co tady máme my. Samozřejmě, tak každý logicky uvažující člověk, každému logicky uvažujícímu člověku je to jasné. A mimo jiné, v samotných Spojených státech, a teď jsem zapomněl přesné cifry, ale hodně se o tom mluvilo minulý rok, okolo poloviny obyvatel Spojených států nemá na účtu více jak $400. Žijou v podstatě od výplaty k výplatě, anebo od dávky k dávce. Ano. 40% mám tušení, 40% lidí se dá, Američanů, se dá kvalifikovat, že žijí na hranici chudoby. A kdo žil v Americe, nebo kdo projížděl Ameriku, tak ví, že když vyjedete z velkého města, jako třeba z Dallasu, když pojede člověk jenom 30 minut někam dál, tak ty vesnice, to vypadá, jak by to byly nějaké, já nevím, cigánské osady kolikrát, jo? A ti lidi tam nemají moc peněz. Na jihu, tam prostě to jsou chudinské a chudinské oblasti všude. Takže jestli chce někdo někomu pomáhat, tak ať si začnou pomáhat ve svých zemích. Kolik je lidí v chudobě v podstatě, ono neznamená $5 na den. Jo, dobře, oni žijou v Africe za $5 na den. V Asii taky.
Jenomže, tak jak mi říkala manželka, ve spoustě zemí v Asii neplatíš daně z nemovitostí, neplatíš daně z příjmu, nemovitosti tě nestojí tolik a tolik peněz, takže tady si musíme trochu spočítat, co ti dá těch $5 za den někde tam, kde neplatíš spousty a spousty věcí. A nejenom daně, ale třeba i náklady za potraviny, že a tak dále. To je úplně další, jiná cenová relace. Samozřejmě. Takže tohle to je jasný, zavádějící, manipulující program, o čem oni mluví. Tohle je takový levný strašák, takový ohraný bubák, na který pořád skáču. Ježiš, $5 na den, no to mě stojí, a klasika je tady. Jo. No tak to mě stojí Starbucks ráno, když si tam jdu pro ten kýbl toho kafe do toho papírového kýble, do půl litrového nebo litrového, jako yeah. A právě tohle se vždycky používá ve všech tady těch, všechny tyhle ty nadace a charity to používají. To vidíš v těch reklamách všude tady. Jasně. Jenom $5 za den můžete dát a pomůžete tady těmto africkým dětím. Tam uvidíš nějakou Afričánku, jak ho muchy opletou. Tam směje, že... Nebo pláče teda radši. Takže si každý řekne, no jo, tak já si ten Starbucks ráno odpustím a neodpustím, já si ho dám, ale těch $5 mě nesežere, to jako tak to dám, jo. To já jsem tady z hodou okolností, my jsme kupovali barák u jedné paní, staré paní, která je původem, myslím, Holanďanka, a jelikož jí tu chodili nabídky poštou, tak já jsem ty nabídky viděl, ona mě poprosila, abych to otvíral, abych jí dal vědět, až ona šla do domova důchodců, tak mě poprosila, abych jí dal vědět, když přijde něco důležitého. Takže tady schodili samé nabídky z různých charit a z Afriky a dětí a podobně. A já jí říkám, ty Lucy, jako ty jsi jim něco dávala? A ona říká, no já jsem posílala peníze, ale teď už to nebudu dělat, protože onen domov důchodců, kam se přestěhovala, stojí $4,600 měsíčně. Mm-hmm. Což, a nikdo nic nedá z těch nadacích a charit. Na ní se vykašlou, že jo? Ne, protože ona žije v rozvinuté zemi a je milionářka, že jo? Samozřejmě. Takže jí to stojí $4,600 měsíčně, což není, jako tohle není vůbec ani normální vyplata. Kolikrát to není ani vyplata dvou lidí dohromady, $4,600 měsíčně čistého. Ale okay? Těch kanadských dolarů ještě připomeňme. Těch kanadských dolarů. No. Takže ona měla něco našetřeného, měla něco po manželovi, no a samozřejmě prodala nám ten její barák, takže z toho dostala hodně peněz. Jasně. Takže tohle by jí mělo jako vydržet na nějaký čas, plus teda vláda, ještě musím říct, tady nabízí programy, kdy ti něco z těch domovů důchodců jako zaplatí, jo, ale když mluvíme o důchodcích, já jsem byl teď v Čechách, musel jsem se zajímat o takovéto věci, péče, různé domovy a péče o důchodce a tak dále. To je tak strašidelné. Já jsem byl v domově důchodců v jednom, bavil jsem se tam s ředitelem a on mi říká, tady máme stovky žádostí, kdy tito lidé jsou sami, mají důchody někde 12 tisíc třeba, my jsme státní domov důchodců, takže u nás to stojí 11 tisíc, takže dejme tomu tak vyjdou, ale nemají nic. Jasně. Sociálka, se sociálkou se hádat a vydávali nějaké příspěvky tomu důchodci třeba na péči, když je ten důchodce doma, tak to hodně štěstí. A on říkal, tady je spoustu lidí, kteří jsou sami, prostě jsou sami na sobě. On říká, bohužel, jako teď ještě mi tam vykládalo o nových zákonech, nějaký ombudsman, co tam vytvořil nějaké úplně nelogické zákony, kdy lidé prostě si řeknou, nejsou při plném vědomí, jsou to třeba částečně, mají Alzheimer a podobně, a řeknou, že tam nechcou být a oni je musí pustit. A on mi říká, kam ti lidi půjdou. Jejich rodiny už prodali, buď nikoho nemají, nebo jejich rodiny prodali byty, nebo zrušili nájmy a ti lidi nemají kam jít. K šabatový domů budou, no to vymyslela. No. To je, hele, to jsou, jako, já bych doporučil všem, já jsem tam potom říkal důchodcům v Čechách, já říkám, vážení,
jako vy byste měli denodenně protestovat, stát před úřady, protože až na vás dojde, tak budete úplně v háji. Ono, když má člověk sílu, když má člověk se může o sebe postarat a tak dále, tak je všechno OK, a když má nějaký příjem. Ale když najednou se něco stane, a to se může stát ze dne na den, když něco udeří, dostane člověk mrtvičku nebo ho postihne Alzheimer, což se děje taky v podstatě skoro ze dne na den, a ten člověk není svépomocný, svéprávný, jakoby, tak je v háji a neštěkne po něm ani pes. Ani pes po něm neštěkne. A najednou, když ten člověk byl jakýkoliv hrdina přes celý život, mohl být king, mohl mít cokoliv, mohl mít postavení, mohl mít majetky, je to všechno úplně jedno, nemá nic, je to troska, která bude sedět na gauči a čekat, kdy mu přijdou sebrat byt, čekat, kdy ho vyhodí na ulici a kdy se ho nějaký azylák možná ujme. Takže o tyto případy se Rockefellerova nadace nezajímá. Ne. No, v Africe je třeba pomáhat v Africe, kde se dají pumpovat šílené peníze. Že jo? A to není o tom, to není jenom o nerostech. Známý, který bydlí v Latinské Americe, bydlel ve spoustě zemí, vlastně skoro ve všech zemích Latinské Ameriky za posledních, myslím, že tam je už skoro 30 let, je to inženýr ze Chicaga. Tak ten se vždycky směje, protože on se snaží bydlet v místech, kde je méně turistů a méně bílých, protože říkal, že tam má takzvanou gringo advantage. To znamená, že gringo je bílý, jako ve slangu v Jižní Americe. A advantage je výhoda, že jo? Takže bílá výhoda. A on říkal, že ho prostě strašně zvou, vždycky všichni ti bohatí a mocní, tak každý chce být kámoš s gringem nějakým, a zvlášť je to Američan. No a když on tam někde bydlí, tak on má nějaké peníze, není to žádný milionář, ale takový normální člověk a je tam dohromady s dalšíma bílýma, kteří, to jsem byl dost překvapen, i tam se dá dělat velice dobrý biznis v Jižní Americe ve spoustě zemí. Takže oni ho zvou a ty jeho kamarády bílé, no a strašně se jima ukazujou, jakoby. On říkal, že tam je vždycky jakoby taková figurina, že se ukazujou ti bohatí a mocní, že jsou kamarádi tady s Američanem, jako jo. Tak on říká, tak mi to vyhovuje, lidi chcou být všichni se mnou kamarádi, já jsem zvaný na party, kde je všechno zadarmo, dobře se vždycky najím, mám spoustu známých, říkám, my se žije celkem dobře. Jasně. Ale říkal, kdo se tam má nejlépe, tak jsou, on jim říká good doers, to znamená ti, co dělají dobro. Jo. To jsou všechny neziskovky a podobně. On říká, když stojíte v nějakém tom obchodním centru, někde v tom zapadákově, a přijedou tam Range Rovery nablízkané nové a vyleze z toho vyoblíkaná nějaká jihoameričanka nebo jako nějaká tam místní paní, jo, s bodyguardama z dalších dvou aut a tak dále, říká, tak vám docela dobře můžu otipovat, kdo z nich pracuje pro neziskovku. Jako která z těch celebrit, která z toho vyleze, je vlastně neziskovkářka. Jasně. A on říká, když se přijdete kolikrát podívat do nějakých těch sídel, těch neziskovek, tak jsou tam pěkně nablízkané Land Rovery, Range Rovery, jo, Toyota SUVčka a tak dále, takže takže tamtudy protékají šílené peníze. Tudíž proto je třeba pumpovat také peníze, pomáhat Afričánkům, že jo. Tady tato Rockefellerova Foundation udělá happening, oni se na něčem usnesou, pak se to bude tlačit přes World Economic Forum, Světové ekonomické forum a tak dále, což se tlačí. No a prostě země podepíšou, usnesou se, že budou posílat tolik a tolik peněz do těch zemí na takovou podporu, ale ono to z nějakého důvodu potom skončí v kapsách pár zpřízněných firem, že jo. To je jasné. Tudíž tento COVID virus jim dal perfektní příležitost. Říkám příležitost, protože nevím, neví to nikdo, jestli COVID byl vypuštěn záměrně nebo nebyl vypuštěn záměrně. Ale pokud nebyl vypuštěn záměrně, tak a pokud to opravdu byl vír z netopíra, tak toho prostě a dobře využili, takže jim toto dává velkou příležitost k dalšímu tunelu v podstatě. K dalšímu tunelu, jak protlačit peníze někam dál. A onen, aby jsme se vrátili k onomu prezidentu, bývalému prezidentovi Světové banky, protože jsme odbočili, onomu Kimovi,
Tak onen Kim si při této příležitosti posteskl, že onen boj s covidem neprobíhá přesně podle toho, jak by si představovali. Tudíž říkal, že je nutné, aby jsme trasování, se tomu říká v Čechách, že? Ano, trasování obyvatel, no. Trasování, ano. Aby probíhalo důkladné trasování a že bohužel musí říct s politováním, že jsou země, které ještě plně nespolupracují s těmito programy, a to jsem se zarazil, řekl, že jsou konkrétně tři země, s kterými mají problémy, a že je to Francie, Británie a Kanada. Což mě docela překvapilo, protože v Británii už nastupuje takový polofašismus jako v Austrálii. Austrálie se už je, myslím, dávno dopředu a Nový Zéland. Speciálně ve Viktorii. Tak. Tam. Takže ta Anglie mě překvapila. O Francii tedy nevím nic, jak jsou tam na tom s nějakým trasováním, nebo nevím, nebo nejsou. A co se týká Kanady, tak vím, že Kanada má laxní přístup, o tom jsme se bavili vlastně v našich předešlých relacích, myslím, že v březnu, kdy jsme vlastně mluvili o tom, že tady v Kanadě se nic neděje, zatímco všude jinde byla covidová hrůza, tady v Kanadě nikdo nikoho nekontroloval, přistávalo 5 letadel denně nejméně z Asie tady do každého města. Měli jsme tady 15. března vlastně v celé Kanadě jenom 200 případů covidu a jenom 2 mrtvé. V celé Z Číny se letalo 106, to si pamatuju. Takže Kanada měla velice laxní přístup od začátku a právě teď to spoustu lidí jakoby kritizuje, protože přesně dle mých předpovědí v září se všude začaly přitahovat šrouby, včetně Kanady. A spoustu lidí říká, počkat, jak to, že jsme předtím nepotřebovali roušky, celou dobu jsme nepotřebovali roušky a teď najednou v září začínáme potřebovat roušky. Mm. Jo, po nějakých 8 měsících v podstatě šílenosti s vírem. Jak to, že celé měsíce tady vlády mávaly nad tím rukou a, no a co můžeme dělat a nic nemůžeme dělat, jo? V nemocnicích se nic nedělo, jak jsem taky říkal, když jsme měli tady jenom 200 případů, tak buď teda virus seděl na letišti, hryzal si nechty a čekal, až ho oznámí v televizi, až může začít skákat na lidi v tom březnu, anebo tady byl, nebo byly už spousty miliony nakažených, ale v podstatě se nic nedělo, protože mám známé ve špitálech různých a tady se ve špitálech nic nedělo. Žádní lidi neumírali na žádné záhadné nemoci, nikdo tady nekončil na ventilátorech a tak dále. Takže co? Tak virus tady. Tak nebyl ten virus z Číny, a nebo ten virus byl z Číny, byli všichni tady nakaženi a nikdo neumíral, tak jak to je? Nikdo neví, že? Ale se netestovalo, nebo se netestovalo a to znamená, že virus nebyl. Samozřejmě, že se netestovalo, jako netestovalo se, protože byli tady i, mám tady známé, kteří skončili ve špitále a odmítli je testovat, i přesto je odmítli testovat. Měli skoro všechny symptomy, kromě jednoho, to jim řekli. Máte skoro všechny symptomy, kromě jednoho, takže test nebude. Testy jsou drahé, $1000. Nazdar. Jasně. A mimochodem, než jsem letěl do Čech, tak jsem musel na test. Protože samozřejmě na letišti v Čechách požadují po tobě test, že? A nebo jsem musel do 27 hodin doložit, donést test z nějaké místní tam kliniky. No tak jsem si udělal test tady. Bylo to teda šílené, než jsem zjistil, kdo by mi udělal test, ano. Takže tohle mluvím o červnu. Takže teoreticky by měli, když jim řekneš, že by si chtěl udělat test, tak by měli skákat radosti, ale opak byl pravdou. Tudíž nakonec se mi podařilo ty testy si nechat udělat. Doktorka mi říká, OK, udělala mi ten větěr, že? Takže to byl vlastně ten PCR test, který, což vyšlo najevo v poslední době, o kterém vlastně ten člověk, který ten PCR test vynalezl, tak v podstatě v jednom rozhovoru řekl, že tento test nemá být používán na viry covidového typu, protože je pro ně nevhodný. A nicméně se používá kolem celého světa. Takže tato doktorka mi udělala tady ten test a říkala, zavolám ti do 24 hodin z výsledky. Říkám, OK, dobrá. Hned jak mi zavolá, musím si koupit letenku do Čech, protože výsledky toho testu platí jenom na 72 hodin. Aha. Nebo tak nějak. Takže musím koupovat okamžitě letenku a druhý den letět, abych to stihl. Yeah. No, takže mi zavolala druhý den a říká, dobrá zpráva, víra nemáš, 14 dní nikam nejezdí.
Já říkám, počkej, počkej, říkala si, že víra nemám. No, nemáš. Říkám, tak proč nemám 14 dní nikam jezdit? No, jenom jako, kdyby náhodou, jenom jako precaution, to znamená prevence. Jo. Jakoby, z preventivních důvodů. A já říkám, tomu nerozumím. Ona říká, no, protože žádný v podstatě spolehlivý test na tady toho víra neexistuje. Všechno je tak při nejlepším 50 na 50. Říkám, tak to jsem si mohl hodit korunou. Jako flip the coin, ne? Ona říká, no, jako bohužel tohle jsou výsledky. Říkám, dobrá, děkuji. Takže tohle ti řekne sama doktorka, že? A tudíž netestovalo se tady, ano, v tom březnu, těch případů bylo tady málo tím pádem, ale jak říkám, v tom případě bych typoval na to, že tady už bylo spoustu lidí nakažených, poněvadž to vidíme dneska. Dneska se všude testuje ve velkém a všichni jsou pozitivní. No. Tak ať se jde někdo podívat do špitálu, kolik tam umírá lidí. A když umírají, tady jsou potom argumenty, no ale umřelo tolik a tolik. Ano, vy jste nečetli oficiální, to už jsou oficiální stanoviska, jak se dělají statistiky lidí, kteří umřeli. Tady máme novináře, už pominu všechno to, co z Ameriky, o čem už přes měsíc nebo dva měsíce doktoři v Americe hřímají, co to je za nesmysl. Nám tady přivezou pacienta, kterého srazilo autobus, my mu musíme udělat test na COVID, on umře a my ho musíme zanést do statistiky jako smrt na COVID. To už pominu, jo, to pominu, to lidi říkají, jako to už neví, co na to říct. Ale nejlepší je se přesvědčit osobně. A já jsem byl na Twitteru, je to senior writer, to znamená nějaký seniorský pisatel pro CBC, což jsou naše hlavní média tady, který se přímo na Twitteru ptal organizace Toronto Public Health, veřejné zdraví Toronto, je to prostě státní organizace, zdravotní. A ptal se jich přímo na Twitteru, proč říkáte novinářům, aby psali o COVID smrti, o lidech, kteří umřeli na COVID, když tito lidé umřeli na něco úplně jiného. A Toronto Public Health Twitteru odpovědělo, protože to je public policy, to znamená veřejné nařízení, že ten, kdo umře s virem, je zanesen do statistik, jakože umřel na víra. No a v tom případě jsem to ukazoval tady známým a zeptal jsem se jich, takže vysvětlete mi, vy jako Kanaďané, kolik lidí umřelo na víra? Nikdo neví. Samozřejmě to nikdo nemůže vědět, protože to ve statistikách nikde není zaneseno. Nikdo neví. U nás se to dělá úplně stejně, nejenom proto, aby ta nemocnice dosáhla na speciální, myslím, že 20% více finančních prostředků z těch krizových zdravotních fondů a tak dále, když označí někoho zemřelého na COVID. Ale u nás se to dělá úplně stejně. Já jsem mluvil se jednou sestrou z Bulovky, která pracuje přímo v první linii od března celou dobu. Ona říká, že od toho března nikdo jim tam nezemřel na COVID. V Bulovce tam mají infekční oddělení přímo na to uspůsobené a nikdo tam nezemřel přímo na COVID. Byl tam třeba 96-letý dědeček, který zemřel na, tam měl, ona to popisovala ten chorobopis, jo, tu diagnozu, jak on to vzal od zhora dolů A4 celou, různé choroby, na které tam zemřel a zemřel potom na COVID, to bylo označené. Potom 76-letá paní, která měla rakovinu v pokročilém stádiu, jo, tragédie, ona zemřela a taky označili ji za COVID. Prostě všechno tam označují za COVID. A ty testy, které oni tam mají, a na které oni vlastně testují ty lidi, jestli mají nebo nemají COVID, tak ty testy tam jsou a ona říkala přímo, že tam viděla přímo na tom označení přímo stáří toho testu, tak to bylo z září roku 2019. A ze září roku 2019 oni testují ty lidi na to, jestli mají nebo nemají COVID. Tou trubičkou do frňáku, jak to strkají skoro až do mozku, tam propíchnou tu blánu, že jo, která dělí tu dutinu, nosní dutinu od té lebeční dutiny, vlastně, která odděluje ten mozek a tak dále. Že jo, takhle se vlastně preparoval mozek, že jo, se starým Egyptě a tak. Tak to tam mají ze září 2019. No ale to hlavní poselství, ten message nebo signál, ten základ, který ona mi sdělila, my jsme měli asi půlhodinový nebo 3/4 hodinový rozhovor, ona se bojí samozřejmě vystoupit veřejně, protože by ji samozřejmě smetli a tak dále.
ale ona říkala, nikdo nám tam nezemřel na covid. Ti lidé, co tam umírali, tak měli sice covid, ale měli zároveň tolik chorob různých dalších přidružených, a které byly naléhavější a které byly smrtelnější a na které potom ve finále zemřeli. Jo, oni všechno označují za covid, to znamená, dělá se to úplně stejně tady, úplně stejně v Kanadě, úplně stejně všude evidentně. Vítku, tak teď jsi mě zarazil. Já jsem o tom nechtěl mluvit, protože je to složitá věc, ale když jsi zmínil ty testy ze září roku 2019, minulý týden, jelikož jsem v kontaktu se spoustou i doktorů a lidma ze státu, jedna doktorka dala na Twitter kopii, já jsem se na to osobně díval, dala tam link, já jsem na to kliknul a vyloženě jsem to nechápal. Bylo to ze Světové banky, bylo to pod hlavičkou Světové banky, byl to finanční rozbor zdravotnického materiálu, bylo to více jakoby finanční věc. A já nevím, jestli jsi to zaregistroval na mém Facebooku, já jsem to potom, myslím, sundal. A ona říkala, podívejte se na to a vysvětlete mi to. A byl tam pomoc zdravotnický materiál různým zemím v roce 2018, 2019, bylo to 17, 18, 19. A rok 2019, a myslím, že 18 tam byl, byly tam testy na COVID-19. Jo, bylo to 2018, tak právě, 2018 a bylo tam napsané a 2019 taky. Ale v roce 2018 tam byla distribuce testů na COVID-19. Já říkám, to je nějaká blbost, to musí být, jak je tohle možné? Takže jsem klikal na různé země a tam byly částky prostě za kolik dolarů a tak dále bylo toto posláno. Tak jsem začal do toho vrtat, jako dívat se na to, a teď jsem se díval, že vlastně ta doktorka to tam dala před pár dny a najednou se to rozběhlo po sociálních sítích, jo, ten den se to začalo strašně rozbíhat a najednou se začalo odpovídat, byli tam lidi, kteří to začali zdůvodňovat, že došlo ten, kdo tam dával ty data na ty webové stránky té Světové banky, tak spletl kód zdravotnického materiálu. Proto se tam objevil COVID-19. Já jsem říkal, OK, dobře, ale on ten kód spletl v roce 2018, co to je za blbost. To znamená ještě rok předtím, než ten COVID je označený, vlastně 2019. Tak, já jsem říkal, proč by si měl v roce 2018 kód ve zdravotnickém materiálu na COVID-19, jako to je trochu blbé. Kdyby neexistoval ten kód, že jo? No samozřejmě. No. Takže jak jim, ale říkal jsem si, OK, dobře, možná, že to tam nesedí od roku 2018, možná, že ten rozpis dělali teď někdy, jo? Což je možné, právě proto se o tom nechci mluvit, protože... Zpětně, rozumím. Že to dělali zpětně, je to docela možné, nicméně, co se stalo, asi 30 minut potom, nebo já nevím, hodinu, nebo dvě hodiny, nebo nepamatuju si potom, co jsem tady debatoval s ostatníma lidma na síti, co jsem to rozposíloval dál, bylo vidět, že to prostě posílají mezi sebou. Pak jdu zpátky na ten link, chci to ukázat manželce a najednou tam není COVID-19, ale všude, úplně všude se ukazovalo prostě zdravotnický materiál, tečka. Takže to někdo změnil. A tak se dívám znovu do komentů na Twitteru a už tam začali psát, no už to zmizelo, někdo to změnil, jako jo. Jo. Vzpomínáš si na to, když jsme se bavili v březnu o těch letadlech, které tady přistávají. Vzpomínám si, ano. Tak, 5 letadel denně a já jsem ti říkal o tom letadle, které vlastně je z města poblíž Wuhanu, teoreticky poblíž v Číně. Ano. Teoreticky poblíž Wuhanu, z kterého tady přistalo letadlo. 400 kilometrů poblíž, no. Tak, let byl potvrzen, to znamená na příletové stránce letiště bylo jako arrivals, bylo tam landed, to znamená přistál v tolik. No a když jsem se šel na to podívat později, tak ten let tam nebyl. Prostě zmizel z těch stránek. Byly tam všechny ostatní, ale ten let tam nebyl. Ten let tam zmizel. Což je takové, já nevím proč, jako blbý nejsem, že bych měl vidiny. No jasně. O tom městě jsem v životě předtím nikdy neslyšel, takže jsem neměl důvod si to jméno nějak vymyslet nebo to hledat. Nicméně jsem si neudělal print screen, takže to nemůžu dokázat. Ale co se týká tady toho
to tehle změny kódu zdravotnického materiálu na, ten, na ty covidové testy, tak to si lidi print screen udělali. A takže to na Twitteru běhalo, jako všechno to tam bylo. Nicméně, jak říkám, už jsem se na to potom nedíval, už nevím, jestli opravdu tyto stránky nebyly dělány dodatečně, jestli to opravdu někdo nezmršil. Nemůžu říct. No ale to se mě docela zarazilo právě, protože ona tvrdila, že ty testy byly stáří těch testů, bylo právě, nebo výroba těch testů byla září 2019, to viděla na tom štítku, ano, štítku říkala, no tak, co to bylo napsané, jo, to znamená, jak je možný, že testy na COVID-19 byly v září, vyrobené v září 2019, jo, to už je no, to hodně podezřelá záležitost. Tak to v tom případě odpovídá tomu, že možná ty stránky nebyly dělané po zpátku, že možná ty data tam opravdu seděly už nějakou dobu, že... Ano, pak si toho všimli. To, no. To je docela překvapující, no. Nevím, co na to říct, každý věc. Mm-hmm. A pokud jako ty stránky jsem viděl, ty print screens jsou, jak se tam dostali, nevím. Ta zdravotní sestra, o které mluvíš, si myslím, že si třeba, dejme tomu, nevymyšlela. Přesto by to šlo zjistit? Šlo by to zjistit přes Wayback Machine, respektive archive.org. archive.org, to je stránka, která v podstatě uchovává, kopíruje mirror, zrcadlo stránek tak, jak vypadaly k určitému datu. Stáří, jo? Dostaneš se tam třeba na stránky 5 let, 10 let zpátky, jak vypadaly přesně v tom daném období, tak tam by to šlo zjistit přes to. Ale prý tam nejsou vůbec ty stránky. Už to právě armáda Twitterová už to kontrolovala a říkali, že si ty stránky vůbec neobjevujou na Wayback Machine. Ježiš, to je škoda. To je zajímavé, protože ono v podstatě strojově si to tam kopíruje úplně všechno, tak to se docela divím, že zrovna tyhle stránky tam nejsou. Tudíž to znamená, že buď ty stránky byly opravdu vytvořeny následně, anebo je možné i s Wayback Machine něco sundat. Nevím, to spekuluju, to vůbec netuším. Ale abychom se vrátili ještě k tomu řediteli, bývalému řediteli Světové banky, panu Kimovi. Ono se to v podstatě kopíruje, protože on jak si stěžoval na to, že některé státy, Francie, Velká Británie, Kanada a dokonce Světová zdravotnická organizace si stěžovala na Českou republiku, útočila na Českou republiku, že málo trasujeme obyvatele, že se na tom programu ještě dostatečně nepodílíme a tak dále. Tak ono se to ale i kopíruje velmi rychle do všech států. Ta snaha trasovat, šmírovat, špiclovat pohyb obyvatel, protože třeba teď ocituju, co prohlásil evoluční biolog, který v České republice na Partii na CNN Prima News. On se jmenoval Jaroslav Flegger. Já nevím, jestli to viděl, nebo četl, nebo sledoval, tak dále. No, to je evoluční biolog takový. Jaroslav Flegger prohlásil, cituju, za 2 týdny to bude 10x tolik nakažených, co teď za 1 den. Musíme omezit stýkání lidí a zavést drastická opatření. Konec citace. Tak logicky, když každý den v Česku otestují 15 000 lidí, tak najdou každý den 1000 takzvaně nakažených. A za 10 dní jich bude logicky 10x tolik. To je prostě matematika, to není nic, že by se nic jako rostlo, jo? Nějaká křivka počtu nakažených a tak dále. To je prostě matematika. A žádná epidemie nebo pandemie, kdyby každý den otestovali ne 15, ale 30 000 lidí, no tak budou mít každý den 2000, ne 1000, ale 2000. Čili nárůst jakoby o 100%, ale jenom kvůli tomu, že by testovali dvakrát tolik, dvakrát více. A to by se média ještě více rozeřvala, jakou že tu máme vlastně tu pandemii, ale to jenom proto, že se více testuje než předtím. To jsou pandemické hry s čísly. A je to něco neskutečného, jak ta média dokáží vyvolat opravdu hysterický strach a paniku. Jo, v rámci těch výpočtů těch her s čísly. Samozřejmě, a tady ještě takto. Úplně bych ještě předeslal, než začnou na tebe útočit někteří, že jsi popíratel covidu. Virus samozřejmě existuje. Ano, to nikdo nepopírá. Od lidí od doktorů různých, které sledují z Ameriky a ze světa, kteří mají reputaci, kteří nezavádějí svými informacemi a tak dále. Ti říkají, že ano, virus je nebezpečný pro určité skupiny lidí. A umírají na něho lidi, ale jak jsme říkali, je to hra s čísly, je to silně nadnesené a navíc tady je jeden malý detail s onymi testy. Nejenom, že ty testy ve velkém, co se používají převážně ty PCR, jsou absolutně nevhodné pro tohoto víra. Co oni nacházejí v těch testech? Oni nacházejí, co mi bylo vysvětleno, oni nacházejí stopy, nebo aby se to dalo říct, úlomky víra, pokud by se to tak dalo říct.
nějaký fragmenty vira, které neznamenají vůbec nic. Oni říkali, to znamená, že si toho vira měl a zmizel, tak samo jak jsi měl rybu, tak už ji nemáš. Jo? Ale byl tam. Takže říkali, to neznamená vůbec a absolutně nic. To znamená, že se o tebe nikdo nenakazí. To neznamená vůbec nic. Že ten virus, oni říkali, takovýchto fragmentů tam máš jako nespočetné množství, protože viru máme nespočetné množství. A co mi, jak mi to bylo vysvětlo, oni říkali, to si mohli vybrat nějakého víra jiného, nazvat ho jiným číslem, který... By to byl taky. A co mi bylo taky řečeno, jako že to asi někdo nedomyslel, tady s tím vírem, to mi bylo řečeno jedním vědcem, i když ne biologem, ale jiným, a ten mi řekl, no asi to někdo nedomyslel nebo špatně udělal, nebo někdo bude mít problém, protože si doufali, že ten virus bude více jakoby urputnější nebo nebezpečnější nebo nakažlivější, než byl. A kdyby to věděli, že ten virus takhle se bude chovat, to znamená, že není takhle nebezpečný a nemá takovou nakažlivost, tak by si vybrali nějakého jiného, kterého máme v sobě už dávno. Jo? A k tomu se právě dostaneme právě k tomu panu Kimovi, který ho řekoval nad tím, že vlastně ten virus může být daleko prohnanější než je třeba SARS. On to přirovnával právě k těm předchozím virům, ale o tom si povíme po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek a naším hostem je Láďa z kanadské Britské Kolumbie. Hezký večer. Máme po písničce, zdravím vás tu opět zpátky, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze Svobodného vysílače. Spolu se mnou je tu Láďa z kanadské Britské Kolumbie. Ten bývalý prezident Světové banky, pan Kim, pronesl, že korona je podle něj daleko prohnanější a nepolapitelnější, nebezpečnější než byl třeba SARS. Oni se to právě snaží takto přifukovat a nafukovat a hysterizovat. A země, které se rozhodly otevřít hranice, budou muset pokračovat v zavádění drakonických opatření. Ale on tu uvedl tu variantu očkování právě. Třeba ten bývalý prezident Světové obchodní banky, on se také dotkl ekonomických otázek, že prý oživení ekonomiky je podle něj nemožné. Tady nevíme vlastně, z čeho on vycházel, protože řada jiných ekonomů namítá zase, že naopak se musíme z té krize proinvestovat na rozdíl od škrcení těch rozpočtů ve finanční krizi v letech 2008-2009. Takže to je úplně pravý opak, ale ten bývalý šéf Světové banky také varoval před daleko ničivějším virem. A to je velmi zajímavé, z toho mě docela mrazí v zádech. On tam varoval před daleko ničivějším virem, který by mohl přijít podle něj v blízké budoucnosti. A proto musí státy investovat miliardy dolarů na vývoj infrastruktury, na které pracuje jeho společnost Global Infrastructure Partners. Co je to za společnost, čím se zabývá v podstatě? Protože ten bývalý prezident Světové banky má společnost Global Infrastructure Partners a ta právě ví infrastruktury, které v podstatě těží z toho nárůstu viru a z těch dalších ohnisek nebo nových ohnisek buď korony, anebo nějakého dalšího nového smrtelnějšího viru, což on přímo takto řekl na tom happeningu. Takže zaprvé on neřekl, že by mohl přijít, on řekl, že přijde. Aha. On řekl, že přijde, že to je jisté, že přijde virus, který je daleko nebezpečnější, daleko nakažlivější a daleko horší. A spoustu lidí mohlo slyšet tyto teorie, že už o tom mluvil někdo, že byly ony hry jakoby vírové, nacvičování pandemie a tak dále. Může to znít jako konspirační teorie. Z druhé strany spoustu různých biologů a vědců říká, že no v podstatě jako ona to není konspirační teorie, ona je to vždycky jenom otázka času, kdy něco přijde, protože víry mutují, my s tou chemií je přinutíme mutovat ještě více a zákeřněji a tak dále. Takže oni říkají, no v podstatě, jako tam není žádná konspirace, jako oni ty víry budou chodit a ty pandemie budou chodit. Připočteme k tomu globalizaci, lidi furt někam lítají, čím dál tím víc než kdy jindy, nedostatek hygieny a tak dále, jo, takže... Yeah. Teoreticky by to nemusel člověk považovat za nějakou konspiraci, že pracují na něčem. Nicméně, také jsme se bavili předtím o tom, kdy vlastně ten šéf programu vývoje bakteriálních zbraní v Americe pronesl před pár měsíci, že Amerika zaměstnává okolo 20 000 vědců okolo celého světa.
světa, kteří pracují na nebezpečných bakteriologických zbraních a že je to totální madness, jako totální šílenost a že bychom se měli díky tomu covidu zeptat, proč to děláme. Potřebujeme to vůbec? Protože on říkal, je jenom otázka času, kdy nějaká taková nebezpečná mrcha z laboratoře uteče. On říkal, že tak, připadá, taky jsme se bavili o tom, že jeden z dalších věců, když se ho ptali na onen covid někde v březnu nebo v dubnu, tak říkal, že se na to dívali, že se dívali na složení toho viru a že má podezření, že vědci prostě v tom Wuhanu začali pracovat na nějaké nové vakcíně a použili tento vír k výzkumu té vakcíny a nepodívali se na to, že tento vír už před mnoha a mnoha lety v oné laboratoři testovali a zjistili, že jim umírají staré zvířata ve velkém, takže ho strčili do šuplíku. Takže on tenkrát říkal, já si myslím, že tam asi dostali nějaké mladé vědce, kteří se na to buď nedívali, buď nebo to ignorovali a prostě a dobře začali testovat víra a uteklo to ven. A začali, on podezříval, že začali dělat zkoušky na lidech, protože on říkal, že to vypadalo, on říkal tenkrát, jestli si vzpomínáš, jak jsme se o tom bavili, on viděl v nějakém jejich vědeckém časopise nějaký článek o tom, že se pracuje na nějaké vakcíně proti nachlazení a tak dále a že se tenkrát zarazil, protože okamžitě věděl, o čem se mluví, že se mluví pravděpodobně o výzkumu pomocí tohoto víra a že se tenkrát zhrozil a říkal, co to má znamenat, co se tam děje, oni nečetli jejich předešlé práce, jejich kolegům nebo podobně a že mu to připadalo s tím, jak že řekli, že bude ta vakcína pravděpodobně tehdy a tehdy, říkal, to není možné, pokud neskrátili veškeré testy a nezačali prostě na testech na lidech, namísto na testech na zvířatech. Takže jeho teorie byla, že začali nelegálně v podstatě na testech na lidech a uteklo to ven. On říkal, všechno je to o penězi. Oni se snažili pravděpodobně protlačit nějakou vakcínu proti nachlazení velice rychle, aby měli nějaké prvenství. Prostě dobře, to je farmaceutický průmysl. Ano. A zrovna v ten okamžik mi řekla jedna doktorka z Ameriky, když jsem se jí ptal na toho víra, to bylo na začátku celé té vírové aféry. A já jí říkám, co je tvůj názor? Ona říkala, no, jako můj názor je ten, že ten virus z žádného netopíra nepřišel. A já jí říkám, proč? Ona říkala, protože v životě se nikdy nemůže přírodně sloučit virus se SARSem, protože ten virus má v sobě, ten covid má prý v sobě SARS. A já říkám, tomu nerozumím, ale ona říká, no to je úplně jednoduché. SARSem se přikořenují víry v laboratořích, když potřebuješ zkoumat třeba rakovinu nějakého víra, toho přikořeníš SARSem, protože SARS ten vír udělá aby to akcelerovalo. Tak, a ona říká, ale přírodně se toto ještě nikdy nestalo. Takže to znamená, že ten virus unikl někde z laboratoře z nějakého důvodu, nějakým způsobem. Nebo byl vypůjčen, jako jakýmkoliv způsobem. Takže to, co on řekl, že přijde nový virus, v podstatě bychom to nemuseli pokládat za konspirační teorii teoreticky, protože podle spousty doktorů a vědců, ano, pravděpodobně zase přijde něco dalšího a s tím, když ten šéf toho výzkumu řekl, že máme kolem celého, a že Amerika má okolo celého světa 20 000 vědců zaměstnaných, kteří zkoumají různé bakteriologické zbraně, no tak taky by se dalo říct, že je otázka času, kdy se stane nějaká nehoda a někdo odnese na svém kabátu nějakého víra domů. Takže v tomhle má doktor Kim docela jakoby možná pravdu. Nicméně zase trasování. Trasování všech lidí všude na celém světě kritizuje teda Kanadu, jak jsme si řekli, Francii a Anglii, že nespolupracují, jak ty si říkal, kritizují se Čechy, že se netrasuje každý důsledně. Nicméně teď se pozastavíme a připomeňme si něco. Před lety na mobilní telefony se začaly vyrábět s nevymutelnými bateriemi. Všechny v podstatě. Smartphone. Mě velmi vadí. A začalo se protlačovat nedávno v 5G. Z jakého důvodu? Abyste si
stáhli film o 6 sekund rychleji. Z toho důvodu se perou biliony nebo možná triliony dolarů investují firmy do 5G. Satelity se budou vypouštět do vesmíru ve velkém množství, aby mohli, jak řekl šéf Amazonu, pokryt myslím, že to byl to Gates nebo šéf Amazonu, teď se nespomenu, jeden z nich to řekl, že jeho satelity budou schopny najít 24 hodin denně kohokoliv, kdekoliv na světě. Že nebude... Nebyl to Elon Musk, tak to náhodou... To byl Musk, já nevím. To bylo 7 000 satelitů, anebo 14 000 teď aktuálně, že má postupně začít vypouštět na celou planetu a v podstatě zasíťovat těmi 5G satelity celou planetu. On to přímo jakoby řekl, mám na to i odkaz tady někde oficiální. A že bude každý čtvereční centimetr na Zemi monitorován. Ano. Opravdu si někdo myslí, že nějakých 5G je kvůli nějakému lepšímu spojení? No, aby pár pubertáků jako mohlo hrát, pařit lepší gamesy a stahovat rychleji filmy. To určitě, no. Ta rychlost toho filmu, toho stažení je pár sekund. Jako to, ať mi nikdo nevykládá, že investují firmy biliony dolarů do toho, aby potěšili zákazníka, aby měl o pár sekund rychlejší stažení filmu. Jako to je totální a absolutní nesmysl. Tak znamená, že všechno nám tady pěkně zapadá. Jako někdo nás může nazvat konspiračními teoretiky. Já se dívám na fakta, používám slovní paměť a tak nějak mi věci do sebe zapadají. A když mi někdo lže jednou, tak bude pravděpodobně lhát i po druhé a po třetí. A jak jsme se zmiňovali, jako z jakého důvodu se Rockefellerova nadace spě do věcí, které jsou v podstatě záležitostí vlád, takzvaně nezávislých nebo nezávislých politiků. Z jakého důvodu tady bývalý prezident Světové banky jde do firmy Global Infrastructure Partners, kteří pracují na 5G a kteří pracují na rozvoji infrastruktury, která bude každého sledovat. Jako, nikdo se nemyslí, jak dobře, někdo, protože se připravují. Nevidí tady někdo střed zájmu? Nějaký záhadný? Jako, to nechám na každém, ať si každý udělá svůj obrázek. Jak se vlastně Zubař stal prezidentem Světové banky? To řeknu svému doktorovi, až půjdu na kontrolu roční, takže má kvalifikaci, dobrou kvalifikaci, aby se stal předsedou, respektive prezidentem Světové banky. On bude mít určitě radost. Ať se někdo podívá na životopis premiérky Nového Zélandu, která, co jsem slyšel, tak zavádí stejně jak v Austrálii prostě a dobře fašismus, dá se říct, nebo totalitu na Novém Zélandu, co se týká nejenom covidu, ale ostatních věcí. Už dávno jsem slyšel, že Nový Zéland se otáčí v totalitní stát. Ten má být laboratoří globalistů. Tak, tato premiérka dělá absolutně všechno, co si Bill Gates přeje. No samozřejmě, protože pro něj pracovala. Je s nima velká kamarádka. A teď si vím, že ona byla strašně, říkám každému, ať se podívá na životopis, a teď jsem jej životopis zapomněl, já jsem se na to teď díval před nějakou dobu. Ona byla, mám tušení, dcera policajta, nebo já už nevím, prostě a dobře normální pracující rodina a cítila se být aktivistkou a letěla do Ameriky za mladá a v Americe pracovala v soup kitchen, to znamená v té pro bezdomovce, kde jim rozdávají polívky. No a odtamtud letěla do Anglie a stala se poradcem britského, nebo pracovala v týmu poradců britského premiéra. Takže taky Obama pracoval taky pro charitu někde v Illinois, v Chicagu. Obama byl community organizer, byl to dobrovolník, měl, Obama má aspoň vzdělání, je to konstituční advokát a dobře, dejme, jako má velice dobré vzdělání. Sice nic nedokázal nikdy předtím, ale má velice dobré vzdělání. Dejme tomu, tady tahle ani to vzdělání nemá. A najednou z ulice, kde pomáhala, kde bezdomovcům nalívala polívku, byla v Británii v týmu poradců premiéra. To je zvláštní. A potom pokračovala dál. A zase bych chtěl upozornit, začalo to Bill a Melinda Gates Foundation, stejně jak on, ten náš
Hind, pan Šáh, který je prezidentem Rockefellerovy nadace. Tak v roce 2001 vstoupil do Bill a Melinda Gates Foundation a potom se objevil v Obamově administrativě. To znamená, bývalý prezident Světové banky si zřídil docela fajn business, obraty šacují v řádu stovek miliard dolarů v rámci infrastruktury, která se musí rozvíjet na základě strachu, buď ze současného koronaviru, anebo z dosud neznámého, ale možná se blížícího smrtelnějšího viru v blízké budoucnosti. A tito globalisté opravdu nemluví jenom tak do větru, ale oni velmi dobře vědí, co se chystá. Mají informace z první ruky, exkluzivní informace mnohdy. A to tež můžeme prohlásit i o bývalém prezidentovi Světové banky. On má informace, on určitě planě nežvaní jenom tak do větru. Já si myslím, že on velmi dobře ví, co se chystá. Tak samozřejmě o tom není, o tom není žádný pochyb. Takže společnost bývalého prezidenta Světové banky Global Infrastructure Partners může zabránit případným budoucím ohniskům v rámci možného smrtelného viru, před kterým samotný šéf této společnosti varuje. Tak to ona, ta společnost, nevím, jaký má v ní podíl. Teoreticky byl do ní jakoby pozván nebo přizván, nebo tam byl zaměstnán. Jaký podíl v té společnosti má, nevím. Kdo jsou majitelé a tak podobně, na to jsem se nedíval. Nicméně to jsou všechno, když se podívá člověk na, i když se podívá na tohoto pana Šáha, tam krásně vidí to, co spoustu politiků nebo spoustu lidí v Americe kritizovala, takzvané revolving doors, to znamená lítačky. Lidé, to je absolutní klasika v americké vládě. Lidé z privátních společností, hlavně tedy farmacie, Wall Street, militárně industriální společnosti, tak lidé z těchto společností se objevují v administrativách různých prezidentů, jsou tam chvíli, poschvalují nějaké zákony a jdou zpátky do nějakých společností. Někteří se tam objeví třeba dvakrát, třikrát, čtyřikrát, tam a zpátky. Dostanou nějakou pozici v administrativě a zase odejdou zpátky. Takže tady je na těchto lidech je krásně vidět, jak se to všechno pěkně infiltruje, jak se vlastně dají vystupovat nařízení, zákony vládní a tak dále, které jsou šité na míru určitým společnostem. Takže tady mluvíme o korupci na nejvyšší úrovni. A právě proto si můžeme potom vysvětlit, proč lidé, kteří nemají žádné kvalifikace na pozice, do kterých jsou dosazováni, jsou do těchto pozic dosazováni. Kvalifikace možná žádné nemají, ale mají ohebnou páteř a jsou dobří herci, anebo jsou fanatičtí věřící tomu té určité agendě. To jsem potkal. To o tom jsem přesvědčen, že spoustu lidí tímto trpí. Potkal jsem takovéto lidi, kteří byli na velmi, dá se říct, důležitých pozicích a opravdu věřili to, čemu říkali, a nevymluví jim to někdo. To znamená, že tito lidé se potom dostanou na tyto potřebné pozice a tak tu žijem. Jsou to zajímavé věci. Já bych se možná ještě posunul trošku dál právě od této světové mafie, což možná budeme i částečně dokumentovat, protože možná bychom si měli zopakovat a ještě zdůraznit, že oni hovořili o takzvaném resetu v souvislosti s marketingem kolem pandemie COVID-19, týkalo se to ekonomiky. Ale mě ještě zaujalo video na YouTube, to možná s tím tak trošku nepřímo souvisí. To podtrhuje tu dnešní dobu, protože to video na YouTube se jmenovalo 9-11 Homeland Security to Biosecurity. Jo, ty mluvíš znamená, COVID-9-11, jo. COVID-9-11, jo. A tady se v podstatě jedná o koncepci vnitřní bezpečnosti, Homeland Security, která byla zavedena po 11. září 2001. Aby se takzvaně vyděsilo stádo, aby se utahovaly šrouby Patriot Act, to znamená šmírování, masové sledování Američanů, poslouchávání a tak dále a tak dále. Všechno v boji proti takzvanému neviditelnému terorismu, Homeland Security. A tak se po téměř 20 letech zavádí nový typ té koncepce, takzvaný abstraktní koncept biologické bezpečnosti, biosecurity.
a vyměňujeme vlastně Homeland Security za Biosecurity. Je to jiná bezpečnostní hrozba, jaksi zase znovu imaginární abstraktní hrozba. O čem pojednávalo to video? Protože to je velmi zajímavé, to bychom si možná mohli popsat, protože teď jsme měli 19. výročí 11. září. No, ono to video by se dalo popsat jakožto hodně pro některé konspirační, ale dává absolutní smysl. Ono totiž 11. zářím, to jsem pronesl já, že 11. zářím se začal prostě onen globalismus opravdu projevovat. A začaly se projevovat síly, které na něčem takovém pracovaly už dlouhou dobu. Začaly se sundávat rukavice. To všechno, co se začalo dít po 11. září, ztráty různých svobod a šmírování, odposlouchávání a vznik nových organizací, kdy vlastně Spojené státy dnes mají 16 takzvaných intelligence agencies, to znamená organizací na výzkum služeb, takových různých tajných služeb a tak dále, jo. Takže to všechno vlastně umožnilo 11. září. COVID, tady tento virus a veškeré tady toto, o čem mluvil onen prezident, onen Kim, bývalý prezident Světové banky, trasování lidí a tak dále, tohle umožňuje vylepšit ten systém té absolutní kontroly jak nad populací, tak nad ekonomiemi jednotlivých zemí. Umožňuje to zlepšit to, co 11. září prozatím neumožňovalo. 11. září všechny věci, co se potom děly, tak umožňovaly sledovat lidi, kam cestujou a tak dále a tak dále. Ale pořád ještě nejsme sledováni doslova a do písmene. Teď. My to potřebujeme nějak zastřešit, zabetonovat tak, aby to mohli prosazovat pořád do nekonečna. Ten 11. září tam věděli, že ta hrozba terorismu tam musí jednoho času pominout. Nemůžou to hnát do nekonečna, ten Patriot Act. Zatímco teď ten Biosecurity to mohou v podstatě dělat do nekonečna. Samozřejmě. Protože pořád se musíme preventivně chránit před virem, že Jakube? Já právě proto říkám, tohle je takový koncept, kdy já říkám, váš nový fašismus, vaše nová totalita nebude nastolena individuem, někým, Stalinem, Hitlerem nebo někým. Ne, teď to bude systém. Stalina, Hitlera můžete odsadit, zastřelit. Systém nezastřelíte. Systém vám bude vládnout. A tohle je další, podle mě další krok, protože když jsme se bavili o těch vakcínách v předešlém pořadu, když jsem říkal, že to je geniální krok v podstatě, protože díky vakcínám nikdo nebude vědět, co v těch vakcínách je. Díky tomu může náš Billy Gatesu spokojeně spát, protože ten od mlada prosazuje teorii depopulace lidstva. 30letý veterán ve Světové bance, nějaký Peter Koenig, už kdysi řekl, že agenda Světové banky je snížit populaci lidstva ze 7 bilionů na 1 bilion a tenkrát řekl před 6 lety a oni toho dosáhnou. Vakcínama, konflikty a tak dále, a tak dále. Ten to řekl před 6 lety. Takže jak jsem řekl, teď to bude tenhle virus jim nahrává absolutně všem těch jejich agendám, přímo hraje do karet. Takže díky čipům FDA, Federal Food and Drug Administration v Americe schválili teďka prý údajně už čip, nebo má být v testování čip, který vám prostě nastřelí pod kůži. Ten čip bude číst vakcíny. Jak to myslíte, bude číst vakcíny? To znamená, že v těch vakcínách bude něco. Jak číst vakcíny? No, protože tam bude nanotechnologie, která bude do toho čipu předávat informace, že je v tom vašem krevním oběhu ta vakcína. To znamená, že to neobejdete tím, že budete mít známé doktora, on vám dá potvrzení, že vás ovakcinoval, a žádnou vakcínu vám nedá. Ne. Ta vakcína prostě ve vašem těle musí být. To znamená, že když půjdete do letadla, když půjdete někam do nějaké budovy, nebo třeba když budete chtít vylez z baráku, budete tam mít senzor, který bude napojený na 5G, a jakmile vylezete z baráku, tak to začne vřískat a severu a z policajti, protože jste nebezpeční, protože nemáte vakcínu proti nějakému dalšímu virovi. No. Takže jako zní to konspiračně teoreticky, zní to uhozeně,
Ale vraťme se zpátky rok nebo dva. To, co je dneska normální, neznělo by vám to uhozeně, že budeme nosit roušky tady a tak dále. Kdo se díval kdysi na katastrofické filmy, kde nějaký virus propuknul ve vesnici někde na ty americké a armáda se tam sesypala a zavřeli to tam všechno a lidi chtěli utéct a utíkali přes lesy a armáda po nich střílela a tak dále, protože ano, bezpečný. To bylo to Jericho, já nevím, že jsi to viděl, to Jericho, Jericho, tak to byla právě to městečko. No, jich bylo některý filmu. Takže no, tenkrát si každý na konci toho filmu tak si utřel pod čela, řekl si, no ty bláho, to bylo tohle, naštěstí no, se nemůže stát. Nemůže? Mm. Už tady žijem. Takže jestli někomu připadá něco uhozeného, tak si běžte pospátku a vzpomeňte si, co vám připadalo uhozeného, co je dneska normální. Takže ten COVID-9-11, to video bylo uděláno, jako ten člověk je velice dobrý investigativec, žije v Japonsku. A musím říct, že co jsem slyšel, veškeré recenze na veškeré jeho materiály, všechno má podloženo. Opět je to další z lidí, jak říkám, že já sleduju lidi, kteří mají spoustu věcí podloženy tak, že můžou projít i u soudu. Takže má všechno zdokumentováno. A mimo jiné, vrátíme se ještě k minulému roku. Vyšly na světlo světa dokumenty, kdy firma Moderna, která má přijít s onou vakcínou, za kterou mimo jiné stojí doktor Fauci a Bill Gates. Ona firma Moderna žádala o patent na COVID virus v březnu 2019. Ona o ten patent žádala už v roku 2015. On ten patent na COVID virus totiž drží, mám takové stušení, NIH, National Institute of Health, což je v podstatě státní organizace, mám tušení, americká. Ano, musím zdůraznit, že těch covidů je víc, covidového typu není přesně na tento. Tak, jo. Nebylo to, že to je COVID-19, bylo to prostě na COVID virus, ale co bylo velice zajímavé, oni se o to snažili od roku 2015, v podstatě se snažili ten patent ukrást, jakoby, právě proto je patentový úřad vždycky poslal do háje. V březnu 2019 žádali o ten patent znovu a velice důrazně a v té žádosti o ten patent je napsáno, že je bezprostředně nutné, absolutně nutné, aby jim byl přidělen patent na tu vakcínu proti tomuto nějakému druhu covidu, protože hrozí blízké nebezpečí buď nechtěného anebo úmyslného vypuštění covidu víra do společnosti z laboratoře. Jak to věděli v březnu 2019, že se něco takového může stát? Měli nějaké informace vnitřní? A když to chronologicky srovnáš po té časové ose, tak září 2019 na Bulovce i ty tvoje zjištění v rámci toho serveru, které to potom zmizelo, tak testy byly taky z toho období v podstatě 2018-2019. Takže tady se opět dostáváme do oněch, někdo to může říct konspirační teorie. OK, konspirační teorie. Vraťme se k 11. září, o kterém teď mluvíme. Kolik já dělám sociální průzkum, dělal jsem ho i v Čechách a byl jsem zhrozen. Když jsem tam byl ten měsíc, tak jsem byl zhrozen, kolik lidí toto neví. Já se ptám jednoduchou otázku. Kolik baráků spadlo 11. září 2001 v New Yorku? Tři. Ano, a byl jsem překvapen, že mi většina lidí říkalo dva. Já říkám, ne, spadly tři. Dobře to popsal Ladislav Větvička v jednom svém článku. Říká, no, to byl ten čas, kdy dvě letadla narazily do dvou baráků a tři z nich spadly. Takže spadly tři, spadla třetí barák, byla budova číslo 7. A je tam jedna perlička, kterou už vůbec skoro nikdo nevěděl. No, dá se říct, že skoro nikdo nevěděl. Ani tady, ani v Čechách. On ten páté budovy číslo 7 ohlásila BBC a CNN 23 minut předtím, než ta budova spadla. Ale to se divím, my tady na svobodném vysílači, my tady probíráme pořád, to už snad ví každý, ne? To já, fakt nevidí lidi tohle. Já jsem byl šokován svým zjištěním. Já jsem si myslel, že v Čechách mi každý řekne, spadly tři baráky, a ono mluvilo se tom dopředu, já jsem nepotkal člověka, jednoho jsem potkal, který to věděl. Takže, no a tady samozřejmě je to, říkám, tak to je můj nový oblíbený sociální průzkum, protože jsem překvapen, totálně překvapen, kolik lidí toto neví.
A když mi někdo řekne něco o nějakých alternativních serverech a na internet si může dát kdo chce, co chce a konspirační teoretici, tak se jich zeptám. Takže dobře, co pro vás je, kdo je pro vás pravdomluvné médium, BBC nebo CNN? A víte o tom, že předpověděli pad budovy číslo 7, že informovali, že budova číslo 7 právě spadla, ale ona spadla až za 23 minut a do dneška to nejsou schopni vysvětlit. To je pro vás pravdomluvné médium, to je to, co já říkám. Když mi někdo lže jednou, dvakrát, tak bude lhat asi po každé. A no, jistě. Právě proto, když mi řeknou dobré slunečné ráno, tak se půjdu podívat z okna, jestli opravdu ráno, jestli opravdu svítí slunko. To je pravda, ale abychom se tady vrátili v rámci tohoto konceptu, čili lze říci, že když po 20 letech jsou ta drakonická opatření, takzvané vnitřní bezpečnosti, jak jsme o tom mluvili, Homeland Security, ohledně terorismu vyčpělá, neodůvodněná samotná legenda kolem pádu věží Světového obchodního centra se hroutí, téměř polovina Američanů jí nevěří, nebo možná ještě více než polovina, já přesně nevím, jak jsou ta procento, ono se každý rok zvyšuje, tak je nutné přijít s novým typem hrozby. Místo Homeland Security, vnitřní bezpečnost, biosecurity, čili biologická bezpečnost. A díky tomu konceptu se můžou zase dál začít anebo pokračovat v utahování šroubů. Dalších 5, 10, 15 a možná do nekonečna let. Znovu tu máme koncept neviditelného nepřítele, policejního státu. Je to taková aktualizace těch hrozeb, které světové elity zavádějí, aby vystrašily ovečky a ty byly poddajnější a tleskali šmíry. Trasování, špiclování, trasování a jede se znova a znova a znova. Je to pořád v podstatě ten oprašovaný koncept toho Homeland Security, teď tady máme Biosecurity a jede se na novo a jede se dál. Mimochodem zajímavá informace ještě k tomu, když tu hovoříme o tom masovém špehování obyvatel, tak do správní rady Amazonu byl jmenovaný generál Kate Alexander, bývalý ředitel Národní bezpečnostní agentury NSA, který dohlížel právě na nelegální masové špehování Američanů v té době. Na to se vyjádřil třeba Edward Snowden velmi zajímavou replikou. Jak tuhle událost komentoval Edward Snowden? V podstatě o co tady jde? Tady jde o to, že ti architekti toho programu masového šmírování obyvatel Patriot Act, o které jsme se bavili po 11. září, tak oni zase získávají otěže a v podstatě jsou nominováni do těch správních rad obřích globalizovaných společností. Tohle není nic jiného, než to, o čem jsem mluvil, revolving doors. Společnosti, které jsou zainteresovány přímo do tohoto nového security nebo státu, do tohoto nového programu, tak prostě a dobře si přetahují potřebné lidi nebo tam přicházejí lidé, aby protlačili určitou agendu. To není... Na tom není nic, o tom už jsme se bavili. A Amazon, že Amazon je hluboce involved, zainteresován v tomto novém security státě, tak o tom už není třeba asi ani mluvit, protože to už by měla být veřejná známost. Snowden před tímto vším, o tomto všem informoval dopředu o všech těchto věcech a varoval dopředu před těmito věcmi. A tito lidé, kteří se podíleli ano na tomto špehování, tady je krásně vidět vlastně odkud máme všechny tyto programy. Lidé, kteří se od začátku podíleli na těchto programech, na ustanovování těchto programů, implementování a tak dále, tak tito lidé pokračují v dalších sférách. Amazon, Google, Facebook, Twitter, každému už by mělo být jasné, že všechny tyto společnosti jsou v podstatě jeden velký komplex a dneska už můžeme vidět, kam to všechno směřuje. Ano, směřuje to do toho přesně, kde ten COVID-19 video, o čem mluvil, směřujeme do nové abnormální totality. V Čechách jsem se bavil s jedním bývalým člověkem z vlády a já mu říkám, tohle je fašismus. Říká, no já bych to nenazval fašismus to není. Říkám, zatím ne. Je to nějaká nová totalita, jak tomu budou říkat historici v budoucnosti, těžko říct, ale tohle je absolutní totalita. Jestli si někdo myslel, že komunismus byl hrozný, tak nemá vůbec tušení, čeho může být schopen tady tento systém, pokud nebude zastaven. Mimo jiné, ještě jsem se chtěl zmínit, onen prezident Kim, té bývalé banky, v jeho řeči on řekl, když mluvil o těch zemích, které otevírají, když kritizoval země, které začaly otevírat, začaly jim tam narůstat počet covidu, tak řekl, že tyto země
budou muset mít drastické opatření i po vakcínách. Protože tím, že teď otevřeli, tak vlastně se jakoby střelili do nohy, že to neměli dělat a že tím pádem si zabetonovali svoji budoucnost a budou muset mít drastická opatření i po vakcínách. Vakcíny, nevakcíny, pořád to bude třeba dodržovat. Ano? A ta ekonomie už se, přesně tak, jak jsi řekl, ekonomie už se nevrátí tam, kde bývala. No samozřejmě, že se nevrátí, protože není v podstatě, nevidíme ten tlak na sražení celosvětové ekonomie dolů. Nemluví se pořád o tom, že strašně moc spotřebováváme, strašně moc znečišťujeme, strašně moc jsme si začali vyskakovat. Nemluví se o tom? Mluví o tom Greta Thunberg neustále, ne? Ta přece kritizovala, že Německo je největší producent toho pollution, znečištění, ale nějak zapomněla na Čínu, že jo. Mluvila, myslím, i o Kanadě, Kanadu taky kritizovala, ale o Číně a o Indii neřekla. Pamatuješ si na to? Ona říkala, že oni v New Yorku, vlastně ona a ještě dalších několik pubošů šli na úřad nějaký a dali tam žalobu na Německo, Brazílii, Kanadu za to, že jsou největší znečišťovatelé ovzduší. Ale na Čínu a Indii nějak nedošlo. Na to nějak zapomněla. Takže tady vidíme ten jasný tlak na to, že prostě chcou srazit světovou ekonomii. Čím dál tím víc se nám teď tady začíná mluvit o povinném příjmu, jak se tomu řekne? Bezpodmínečný. Nějaký ten příjem, že prostě nebudeš muset pracovat a budeš dostávat peníze. Teď v Kanadě se to vypadá, že to bude hlavní program liberální strany. Nepodmíněný příjem bude hlavním programem liberální strany a souzvukují s tím i zelení. Nevidíme to dnes a denně, takže tady máme, to, jak říkám, tady to začíná všechno, někdo řekne, že jsme konspirační teoretici, lidé, kteří nechcou, aby jim byly bořeny hrady z písku, ok, budou věřit tomu, že jim v televizi říkají pravdu, že jim politici říkají pravdu. Nicméně já si myslím, že je nejvyšší čas se probudit, protože to může dopadnout tak, jak mi říkal jeden Italoameričan Gerald Celente, když se ptal svojí babičky, která bydlela za Hitlera v Německu. Myslím, že byla, nevím, jestli byla židovka nebo nebyla, ale skončila v koncentráku, ale přežila ho. A on jí říká, babi, vysvětli mi jednu věc. Viděli jste, že tam běhají tamti v těch hnědých košilích v těch 30. letech, že tam dělají nepořádek, že začínají jít po židech a tak dále. Na čím jste to přemýšleli? Proč jste je nezastavili? Proč jste se nepostavili těm lidem? Jako proč jste se nepostavili Hitlerovi? Ona mi říká, víš, synku, my jsme si mysleli, že to je parta uřvaných blbů, kteří v životě stejně, kdo normální by bral vážně, to jsou dementi. Kdo by si myslel, že něco, jsme nad nima mávli rukou. No mávali rukou až tak dlouho, až u ní večer zabušil někdo v noci na dveře, otevřela dveře a tam byli chlapi v kožených kabatech se samopalama a půjdete s náma. No to je něco podobného ohledně těch konspiračních teorií, kdybychom už měli tady zakončit náš rozhovor pomalu. Tak před uveřejněním Edwardem Snowdenem těch špionážních programů, které on odhalil i v rámci těch různých depeší a tak dále po Julianu Assangeovi, tak ono se o tom velmi široce hovořilo právě na různých alternativních platformách a tak dále. A všichni také nás určitě, já jsem o tom tady mluvil, ale ještě jsem nedělal svobodný vysílač s kolegy, s ostatními a spolu jsme neměli samozřejmě ty pořady, to bylo hrozně dávno, jo. Ale určitě by o nás mluvili jako o konspiračních teoreticích, jo, fake news, hoax, dezinformace a tak dále, do doby, než se to odprásklo, než se to odpálilo právě díky Edwardu Snowdenovi. A najednou už to byla pravda, jo. A přesně předtím, když se o tom hovořilo široce v alternativních médiích, že tady něco jako odposlechy jsou, že tady se sleduje a tak dále, tak to ne, to není pravda, to by nám vlády v životě nedělali, vy jste konspirační teoretikové, určitě by do nás metali hromy, blesky a tak dále, jo. Takže to je ta alternativa, to je přesně ty informace, které uveřejňuje alternativa, tak ty v podstatě mají teď pořád kratší a kratší dobu zveřejněný v rámci oficiální formy, řekněme. No, já se musím takovýchto lidí zastat, protože zde si musím posypat popel na hlavu trochu. Já jsem taky býval
ohledně mnoha věcí slepý a věřil jsem, když jsem žil v Americe, tak jsem prostě dostal ten virus Američana správně. To jsme byli všichni, to jsem byl i já tady v Česku. No, jsme v podstatě fandili těm amíkům, když srazili ty dvojčata, tak těm Afghánistánům, tomu Talibánu nandají, tý Al-Kaidě a tak. Jo. No, ale myšleno, taky, ale myšleno, když mi někdo něco říkal, jako třeba konkrétně, když mluvíš o tom 11. září, tak já jsem, můj kamarád byl advokát, byl původem z Jižní Ameriky, jeho rodiče byli z Jižní Ameriky a on si udělal právní školu a byl advokátem a ten mi hned tenkrát říkal a jsme v háji, říká, já nemůžu věřit tomu, co to má znamenat, říká, já jsem si říkal, co to tady děláš, na co si to tu hraješ, jsem si říkal, jo. On říká, teď jsme v háji, teď všechno ztratíme, po svobody, já jsem si nikdy nemyslel, že to se může v Americe stát, já jsem nechápal, o čem mluví, já jsem říkal, ty tady, jako to, o čem to tady mluvíš, jako tady útok se stal, jo, ale jo. Takže spoustě takových věcí, co nevěřil, ani potom, když jsem slyšel různé lidi, kteří mi říkali, Amerika půjde do háje z toho a toho důvodu, jsem si říkal, smál jsem se, říkám, v životě nikdy se nic takového nestane. Ještě v roce 2004-2005, když mi říkalo několik takových lidí, kteří se zabývali těmito, tenkrát jsem si myslel, jako různé ty e-maily, řetězové konspirační teorie, říkali, ekonomie v Americe půjde do háje, bude propadat. Já jsem se smál, já říkám, máte vůbec tušení, to mi říkali lidi jako i z Čech. Říkám, vy jste byli v Americe možná tak na návštěvě, nebo jste se dívali na přes internet, říkám, nemáte vůbec nikdy, ne. Když byly 3 roky, 2008, 2009, viď? Za dva roky později, když jsem měl dělat do investičního fondu tradera, mý známý z Wall Street a ze Chicago, ze CBOT, Chicago Board of Trade, mi řekli, co tam jdeš dělat, když jsem si kontroloval tu firmu. Říkám, no tradera. Říkali, utíkej pryč, říkám, proč? Utíkej z financí, půjde to všechno do háje. Ale 2 roky předtím jsem se smál takovýmto lidem. Takže to je můj popel na moji hlavu. Tak fajn, to by bylo všechno, už opravdu nemáme čas, musíme končit, Láďo, takže moc díky za velmi příjemné popovídání, velmi příjemné strávené 2 hodiny a určitě, až se nashromáždí, Ondrej, informací je dost, my jsme tady mohli povídat klidně celý den, ale až se nashromáždí zase další informace zajímavé, které rozebereme, tak určitě se tady sejdeme u mikrofonu Svobodného vysílače a rozebereme to a popovídáme si o tom znovu. Láďa z kanadské britské Kolumbie byl hostem u nás na Svobodném vysílači. Láďo, díky a měj se hezky. Zdravím posluchače, zatím nashledanou, ahoj. Pokud si chcete poslechnout třeba i jiné pořady s Láďou z Kanady, máte na YouTube kanále, máte playlist v rámci tohoto pořadu, takže můžete kliknout a můžete si poslechnout i jiné pořady s Láďou. My tady probíráme třeba i nadčasově různé další záležitosti, třeba i v roce 2018, 2017, byť se jedná o záležitosti, které se odehrávaly v těch letech, tak se to snažíme uchopit tak trošku nadčasově a spojit si ty informace v souvislostech dohromady, že to není pouze 2 roky stará záležitost, ale jsou to i velmi zajímavé návaznosti, ke kterým se třeba tady i skokově vracíme, o čem jsme třeba mluvili, zmíníme a tak dále. Takže pokud chcete, jsou to velmi zajímavé informace, můžete si poslechnout třeba i nějaké z našich minulých pořadů. To by bylo všechno od mikrofonu a zdraví Vítek. Prosím, klikněte na pravé horní tlačítko s červenou barvou s názvem Odebírat, abyste se stali členy kanálu a nezmeškali jste tak žádné z pořadů, které pro vás chystáme u nás na Svobodném vysílači Studio Tapin Rádio. To by bylo všechno od mikrofonu vás zdraví Vítek, mějte se hezky, příjemný večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.